domácnost bez ženské ruky. Počem, ty jsi je v poledne neumejval? Ne, v těch byla hovězí polívka. No tak to jo. I problémy v JZD. Tak já to zase odvezu, no? Jo, to v každém případě. Ale zemědělci z Úplavic si nakonec vždy poradí. Žádný šmindle dělat nebudu a to je moje poslední slovo. Tak to je konec, to je dočista konec. Vesnická komedie. Falešná potvora. Tři chlapy v chalupě. V pátek ve 20:00 na CS Filmu.